Já tě zdravím tady. Děkuju, že se mi dáváš na vědomí. Dušičko. Neboj. Děkuju za upozornění. V tomto starobylém statku barokním úpor by se nám měl tady projevit bývalý majitel. Dá se mi ještě vědět? Haló? Chtěl bych s tebou navázat kontakt. Prosím, dej se mi vědět. Haló? Můžeš mi odpovědět? Jsi muž? Je to krásný statek. Bohužel totálně opuštěný. A já chci tady navázat s bývalým majitelem, který by tu měl být. Haló? Prosím, to je teplotní senzor, bliká, může se mi dotknout antény, neboj, takto. Cítím, že jsi tady na té hlavičce seděl. No. Děkuju, jsi tady, že? Na té hlavičce. Já to vím. Já tě tu cítím. Můžeš mi říct, kolik je ti let? Je ti nad 50? Pod 50? Odpověz mi, jsi žena, jsi muž, že? Jsi to ten pán, koho tady to chci s ním navázat kontakt. Zapneme spirit box. Může se mnou hovořit do tohoto rádia. Jak se jmenuješ? Prosím, řekni mi tvé jméno. No, děkuju. Sedíš tady vedle mě, Ježiš, teď si to Rempot se úplně zbláznil. Děkuju ti za upozornění, za signály. Potvrdíš mi, že tu sedíš vedle mě na lavičce? No, zablikej mi. Prosím tě o jméno. Mluv do tohoto
Já vytáhnu anténu. No. Cože? Teplota se ochlazuje. Řekni mi tvé jméno do tohoto rádia. Neboj. Kolik je ti roku? Ale ty jsi mi změnil rychlost. Skenování. Co mi to provádíš? To je výborný. Ty jsi mi... No tak pokud ti to vyhovuje, tak ti nechám pomalejší rychlost. Aby se mohl lépe se mnou hovořit. Tak, kolik je ti roku, prosím? No. Cože? 12. Jsem tu nějak blbě rozuměl. Je, teď jsem tady něco slyšel. Něco tady spadlo, kousek. Ty tu něco provádíš. Ty jsi něco schodil ze střechy. Nestraš mě. Já jdu k tobě s dobrým úmyslem. Nebylo rozumět, no, nevím, no. Nevadí ti, že tu jsem? Ty se napípáš teda. Nevadí, že tu jsem? Můžu si to tu prohlédnout? Prosím, dotkni se té antény. Dej mi vědět, že ty tu stále mám. No, jasně. Já se trošku projdu. Můžeš mi cokoliv říct, co chceš do rádia. Ale ty jsi mi úplně změnil kmitočet. Tak já ti to nechám, když ti to vyhovuje. Co jsi říkal? No, nezbývá mi, než si to doma pustit znova a pořádně slyšet ty tvoje slova. Tady se to propadá. Cokoliv, co chceš, můžeš mi říct, neboj.
co to bylo. Tady se nám to celý propadá. Můžeš mi dát nějaké znamení? Hlavně, ať na mě něco nespadne. Tak nevím teda s tím rádiem. Tak to má být. Rempot bliká, houká. Reaguješ, no jasně. Zablikej ještě. Neustále jsou tu vibrace elektromagnetických vln i tvého působení. Zeptám se, co jsi říkal, zeptám se, že jsi tady sám. Ježiš, to je pípání, jo. A vypnu. Neustále měníš tóny. Dej mi vědět. No děkuju. Pěkně hraješ. Elektromagnetické vlny, do toho teplotní senzory reagujou. Dej mi nějaké znamení. A vypnu se. Dej mi větší znamení. Neboj. No. Podíváme se na druhou stranu. To je jen malá část celého toho statku. Ježiš, co to tam zaspípá. Koukám, že mě voláš. No jasně. Ježiš, no jo. Můžeš mi ovlivnit tady tu K2. Neboj, jsi tady? Rozsvět mi všechny světla. Neboj se. Červenou, žlutou. Je to tu silně nabité proudem energie. Haló? Už mi to nechce rozsvítit všechny světla. Dát mi vědomí, že tu seš. Kdybych měl sebou SLS kameru, okamžitě tě najdu. Bohužel nerad to tahám v baťohu.
Je to nadměrně těžké. Tak koukám zase pryč už. Jsi pryč? Pojď ke mně se vrátit, neboj. Vrát se mi ke mně. Tak jsem tu sám už. A nejsem, děkuju. Jsi se mnou hraješ. No děkuju ti, že mi dáváš vědět. Tak takovouto signalizaci jsem ještě neměl, teda. To je zajímavý. No děkuju. Že jsi teď sednul tady na tu lavičku. Tak rád se s tebou. Rád si tu cítím vedle sebe. Děkuju. To úplně zvoníš. Dotkuji se antény. Viděli jste to? Pohnula se. Dotkni se ještě antény. Ty, to je síla. No, ty jsi nabitej, když se toho dotkneš. Můžeš mi odpovědět? Vadím ti, že tu jsem? Máš radost, že tu jsem? Mám tu zůstat? S tebou? S váma? Mám odejít? Tak mi odpověz, neboj se. No. Tak a máme ticho. Není. Jsi tady. Já zkusím ještě zapnout ten spirit box. Třeba už jsme se více seznámili spolu a odpovíš mi jasně na otázky. Uděláš mi velikou radost, víš. Tak, zapínáme. Ježiš, já mám. Tak. A dáme spodní. Tak. Můžeš mluvit. Chceš, abych tu zůstal? Prosím, ozvi se mi, neboj. Mám odejít? Cože? Mám odejít, jo? Už zase se dotýkáš, ale teď jsi mi odpověděl, jo? Tak mám odejít. A je to škoda, protože rád komunikuju s bytostma. Dotýká se antény, zase se hýbla. Ale tenhle ten signál je teda zajímavý a přerušovaný. To nebývá teda jen tak. Já mám za to, že se neustále dotýká z antény. Tak děkuju ti za informace, děkuju. Odpovíš mi, jsi tady sám? Jsi tu sám? Ty mi za chvíli vybíješ baterky. Elektromagnetický vln, statické, to je ono. To je vliv zesilující energie. Tobě se to líbí, ty si tu hraješ, víš? Odpověď mi prosím na ten spirit box. Cokoliv, co mi chceš říct. Jsi tady úplně sám? Je tu ještě někdo s tebou? No.
Nikdy. No, já jsem zrovna neposlouchal. Musím se to doma pustit znova. Tak, mám to ukončit, jo? Co zas? Co říkáš? Mám už teda odejít, jo? Ukončit to. Ale zesílil si zesilovač. Tak co? Takže odcházím, jo? Loučíme se. No, tak asi se už rozloučíme. Rád jsem se s tebou setkal. I když ta komunikace přes rádio je někdy složitá, někdy ne. Tak jo, tak ahoj. To je ticho. Tak ahoj. Ty jsi mě slyšel. Děkuju. Tak já odcházím, jo. Ahoj. Krásný závěr, děkuju ti.